Dejte. Jsou kulíšci. No, ono to chodí strašně moc. No, oni čuchají, no. Čuchají, všechno to možný. Ona má ocase trošku níž, je trošku nejistá. No, už to už jde je. nahoru. To bylo v pohodě. Dací, co? No co? Čačane? No co? Dací, kurva. Čurej do ty, čurej. No, To by bylo perfektní, teďka všechno. A pak už v autě nic, ale... Vypadá to. To má kamarád, to má naučenýho psa. Hoď bobek a on tak poběhne 2 metry nebo 3 metry a hned se jde vyšat. Faro, do toho ne, do toho ne. No tady máte hodně jako teda My jako. máme hodně, oni to nezbírají ty lidi. To já budu sbírat, to je hrozný. Pojď. Sáro, pojď. Sáro, pojď. Bože, to jsou staváci. Proběhnem se, jak chceš. A ty nechceš. Pojď. To je hoven teda. Fuj, ale ty lidi jsou fakt hrozný s tím. Dací. Fakt? Já se bojím, aby ho to na nic nechytlo. Tak ne, nečurej se. Než že přijdeme domů, ve Dací. první věc, že uděláš, že tam bude. No jo, pojď na. Dací, kulhe. Co se bojí? Co řveš?